Tak dobrý večer. Prosím vás, já bych teda chviličku hovořil o tématu, který jsem dostal zadán. Vždycky, když mě v poslední době někam pozvu, jak se pokouším protlačit jiná témata než vojenská, ale nikdy se to nepodaří. Když se zpátky dostanu k tomu, že mluvím o vojenských tématech, trošku si připadám, jako jak se říká, že už říkám ty povídky starých zbrojnošů, protože přece jenom od té doby, co jsem se tím intenzivně zabýval, nebo to byly témata, s kterýma jsem žil jako vojenský kaplán, tak už jsou dávno pryč a teď už je mnoho jiných témat, která musím říct, že mě zaměstnávají nesrovnatelně více nežli otázky etiky válečného konfliktu, ale přesto rád o tom budu s vámi povídat. Já bych se pokusil nastínit i v rámci toho, co jste zadali, to znamená od křižáckých válek až po válku v Sýrii, nějaké základní takové body toho, co vůbec ve vztahu křesťana a použití vojenské síly podle mě dneska hýbe světem a jak jsme se k tomu dostali. A pak bych spíš nechal otázky a odpovědi, protože jinak bych se bojím, že by byl docela nudný. Ono to přece jenom, když člověk se tím zabývá, tak pak začne mluvit o detailech, které normální lidi vůbec nezajímají. Takže když se řekne válka nebo použití síly a křesťanství, tak okamžitě vyrukuje spousta lidí, která řekne, že vlastně to jsou věci, které jsou naprosto neslučitelné. Já se pamatuju, jak jednou jsem takhle povídal ještě v době, když jsem se snad vrátil někde z Kosova nebo odkud a měl jsem nějakou přednášku pro jakési křesťany. Tam se přihlásil jeden pán a říkal, a vy tam jste jenom proto, že se málo modlíte, kdybyste se pořádně modlili, tak není potřeba žádná válka a je to z toho důvodu, že málo věříte v Pána Ježíše Krista a v podstatě jediná věc je modlit se, protože všechno vám bude dáno, kdo se modlí a tak dále a tím pádem, že vy jste v uniformě, jak se sprve věříte tomu, že se málo modlíte. Mná celá ta věc vlastně byla o tom jenom, že člověk by se měl více modlit a pak by nebylo potřeba vůbec žádné diskuze o tom, jestli a za jakých podmínek používat vojenskou sílu. Na to samozřejmě se dá říct jedna docela zajímavá story z historie. Takhle argumentovali křesťané v prvním a v druhém století v Římské říši. Je to zaznamenáno v jednom takovém dialogu mezi apologetem Celsus se jmenoval, a ten diskutoval s římskými filozofy a ti mu říkali, no křesťané, ty se v Římské říši chovají jako pěkní příživníci. Chovají se jako příživníci v Římské říši, protože používají všechny výhody toho, co znamená Pax Romana, římský mír. To znamená, že se dá obchodovat, že se dá normálně žít v tom římském prostředí, které má jakousi bezpečnostní strukturu. A zároveň odmítají se toho na tom účastnit tak, že by ten římský mír, to Pax Romana, bránili. Odmítají vzít do ruky zbraně. Takže jsou příživníci. Jo, to byla ta argumentace těch římských filozofů a na to Celsus říkal, pozor, v žádném případě křesťané nejsou žádní příživníci. Oni nejsou příživníci proto, protože oni se modlí a modlitba je silnější než meč. To znamená, oni pro římský mír dělají více než vojáci, kteří bojují s mečem. Máme to rozdělené, zkrátka křesťané tu nebojují z principu, no tak ty se modlí a ti, co nejsou křesťaní, no tak ty můžou bojovat, tak ty bojujou, ale dokonce víc dělají ty křesťané, kteří bojují meče, kteří bojují modlitbou, protože to je silnější. To byla argumentace Celsa, který argumentoval takovýmto způsobem někde v druhém a na začátku třetího století. No. Tahle ta argumentace vydržela křesťanům až do začátku čtvrtého století. Protože na začátku čtvrtého století kolem ediktu Milánského, ať už byl nebo nebyl, to teďka nechme historikům, ale každopádně víme, že kolem roku 313 se Římská říše stává minimálně tolerující křesťanství a potom přímo křesťanskou. A v té chvíli si najednou římští císařové, především Konstantin Veliký, začne uvědomovat, že v případě, že by tuto argumentaci křesťanů převzali všichni, tak je po Pax Romana. A
jsme svědky jednoho z úžasných, v obuzovkách úžasných obratů v dějinách církve, v té době ještě nerozdělené církve. A to je situace, ve které už v roku 314, to znamená rok po vydání ediktu milánského, Konstantin Veliký zorganizuje synodu v Arles, to znamená v francouzské části Římské říše, zaplatí všem biskupům všechny výlohy, to znamená, jsou tam za státní peníze, a biskupové mu odhlasují, že v artikulu číslo 3 synody z Arles mu odhlasují, že každý, kdo odmítne vzít do ruky zbraň, nesmí ke svatému přijímání. To znamená, najednou se to otáčí o 180 stupňů, protože v té chvíli je jasné, že v okamžiku, kdyby tahle ta argumentace, že křesťané nebojují, zůstala dále platit, tak jako si může Konstantin Veliký o své říši jenom nechat zdát. A já vždycky tohleto říkám pokaždé, když mluvím o tomto tématu proto, protože tyhle ty dva postoje, postoj vlastně na jedné straně apologetů druhého století, kteří měli všechny vojáky mezi těmi zakázanými povoláními, to znamená, každý, kdo se stal křesťanem, tak nesměl zůstat vojákem. A na druhé straně tenhle ten neskutečně rychlej obrat, který vzniknul na začátku 4. století v okamžiku, kdy křesťané převzali zodpovědnost za společnost, kdy bylo jasné, že to nejsou jenom křesťané, kteří mají svoji vlastní zodpovědnost za vlastní život, ale že nesou zodpovědnost za ty, kteří jsou jim svěření. A najednou je to úplně jinak s pojetím vztahu křesťaná války, tak ukazuje tu obrovskou ambivalenci toho, jak se vůbec křesťanství staví k pouští síly. A od té doby platí, to teda tvrdím už já, to netvrdí Celsus ani Konstantin, že ten, kdo má jasno o tom, jaký je vztah křesťanství a použití zbraní, tak je buď málo informovaný, anebo je ideolog. Zkrátka každý, kdo v této věci má jasno, kdo si, jako, kde nemá problémy v tom, jak to je, kdo říká buď jako samozřejmě musíme válčit, nebo v žádném případě nebudeme válčit, tak jako buď má málo informací, nebo je ideolog. Protože ta základní otázka skutečně začíná v tom, jakým způsobem převzít zodpovědnost za společnost, ve které máte povinnost bránit ti, kteří jsou vám svěřeni. A zároveň jaksi nakládat s použitím síly tak, aby nebyla zneužita. To je obrovské dilema. Jo? Já jsem to vždycky říkal, když jsem byl ještě jako kaplan v době, kdy existovali vojáci základní služby, tak to samozřejmě představte si, mluvit k vojákům základní služby, to je jako mluvit ke zběři, to je docela šílené. Já jsem se vždycky pokoušel nějakou na začátku, když ještě přijde černoprdelník, oni říkají, tak co by ho poslouchali, že? Tak jsem se vždycky snažil nějakoho je zaujmout. Tak jsem vždycky začínal, tím jsem říkal, pánové, co byste dělali v případě, kdybyste šli na rande a vaši dámu by někdo chtěl znásilnit. To bylo ticho podobně, jako teď tady. A vždycky jsem říkal, no přece, každý z vás by začal tu svoji dívku bránit. Ne? A nestál by tam jenom vedle a neříkal by, hoši, to se nedělá, to není hezký. Takhle, jako, to ne, to nedělejte. Víte, já vám vysvětlím, proč to je šeredný. To nedělejte. Zkrátka, to by asi bylo poslední rande v tom případě, kdyby se jako zachoval. Že? To znamená, v podstatě, jako člověk v té chvíli najednou zodpovědně brání toho, koho má rád, nebo na komu záleží. A to je naprosto přirozená věc, která ale nám je logická situace, kdy jde o moji rodinu, od někoho, o moji partnerku, ale už to není tak samozřejmě pro nás v okamžiku, kdy tohle to přesuneme do situace, ve které se má bránit celá společnost. Protože ono totiž to má potom jako velmi takové, až bych řekl, zvláštní implikace. Že v okamžiku, kdy my začneme říkat dobře, tak jako teda vlastně ten křesťan má, může válčit, může za určitých podmínek vzít do ruky zbraň, tak to vede až k takovým absurdnostem, že se řekne dobře. Tak potom jedna z cest ke svatosti, že svatost to je věc, která je povoláním pro každého, kdo je křesťanem, to není jenom pro nějaký ty, co jsou na těch oltářích, že? Tak jedna z cest ke svatosti je být věcem, který vymýšlí nové zbraně.
To je něco, co může být způsobem, jak já posvěcuji svůj život. Protože v okamžiku, kdy ti zlotřilí, aby jsme použili slov George Bushe ve válce v Iráku, když ti zlotřilí mají zbraně, které jsou skutečně účinnější, no tak jestliže já se mám bránit, já se mám bránit sobě svěřené, no tak musím vymyslet zbraně, které jsou adekvátní, nebo dokonce lepší. A jestliže nechceme být jako ten Celsus, který řekne, tak to budou dělat ty, co nemají s tím nic společného, a my všichni ostatní se budeme modlit, jestliže řekneme, že vlastně křesťanství má ten nárok, že je schopný v tomhletom světě postiženým hříchem nabídnout cestu, která je pro každýho a která zasahuje celou společnost, no tak v té chvíli říkáme, že jedna z variant, jak skutečně žít svatě, je taky vymýšlet nový zbraně. A to zní dost blbě. No to je jako, to už je jako tak, ale v podstatě to do důsledku domyšlená to, že křesťan vezme zodpovědnost za tuto společnost, brání tuto společnost a brání způsobem, který není to, že jenom někomu vysvětluje, jestli to nedělá, ale že je reálně schopen se postavit na obranu, když na druhé straně je zlo, které s nějakými zbraněmi disponuje. To znamená, tohleto dilema vlastně vůbec, co s tím, je dilema, který provází křesťany de facto celá tisíciletí. A pokaždý, když došlo k tomu, že nějakým způsobem se to vychytilo na jednu nebo na druhou stranu, tak vždycky to vedlo k nějakému průšvihu. Jedním z průšvihů opravdu je otázka, kterou jsme měli tady začít, a to je otázka křižáckých válek. A křižácké války nezačínají někde středověk. Křižácké války a myšlenka legitimity křižáckých válek začíná u svatého Augustína. Svatý Augustín totiž ve své pozdním životě, tam, kde byl biskupem v Kartágu, tak byl konfrontován s jednou sektou donatistů, tak to byla sekta, která byla, já bych řekl, trošku měla takový teroristický rysy. To znamená, ona skutečně se velmi radikálně snažila ty, kteří nebyli přivrženci, terorizovat, vypalovala kostely, zabíjela, mučila lidi, kteří k ní nepatřili. A Augustin celou střední periodu svého biskupského působení se pokoušel s nima jednat. A měl několik takových různých pokusů jim vysvětlit, že se mýlí ve své nauce. Až teda jako v jedné situaci zažila tváří v tvář, jak mu vypálili jednu z církevních obcí na severu Afriky, která byla velmi živá. A pro ně to byl nějaký lidský zlom pro Augustina. A on začal přemýšlet o tom, že vlastně to přece není možné jenom vysvětlovat a dívat se, jak vám zabíjí lidi, o který vy se staráte a který vypláte. A v této chvíli on vlastně začal přemýšlet, protože říkal, tak to není možné, jestli to řekl jen tak. To musí nějak jako teologicky promyslet, musí to mít nějaký důvody, které najdu v písmu. Proč jako mám třeba bránit? A objevil Lukáše 13. kapitolu podobenství o hostině, ve které v Lukášově variantě je řečeno, že, to asi znáte všichni, co trošku chodíte do kostela, že když ten pán pozve ty lidi na hostinu, nejprve pozve ty svatebčany, ty mu řeknou, hele, trhni si nohou, my máme ty voly a ty manželky. Potom teda je ta druhá varianta, že on pozve všechny ty chudáky a ty to zaplnějí, ale není ještě plno. A tam v Lukášově vidí a Lukášově variantě je řečeno, že ten pán řekne těm svým služebníkům, běžte teda ještě jednou ven a přinuďte hosty přijít. Cogite entrare, slavné cogite entrare, přinuďte přijít. A Augustin vezme tohleto cogite entrare a říká, aha, tak to je tak, že jsou situace, ve kterých ti lidé, kteří jsou kolem nás, vlastně nevědí, co je dobrý. Oni neznají to, co je dobře. A v té chvíli je lepší je násilím přinutit k tomu, aby přišli. Zapuští síly a oni nám potom dokonce poděkují, že jsme přinutili k něčemu, co je dobře. A na tomhle tom začíná vysvětlovat vlastně možnost toho, že víra je obrovský dar pro každého člověka, ta správná víra, a i když ty lidi tomu nechápou, no tak je možné je přinutit k tomu, aby uvěřili i násilím, protože my jim tím získáme spásu a oni nám pak poděkují.
O tom je, jsou v těch dopisech pozdních Augustína, se to dočteme, on tam píše o tom, že samozřejmě jsou dvě cesty, že je ta cesta vznešená, kdy toho člověka my to vysvětlíme a že je dobře tuhle tu cestu jaksi maximálně podporovat, ale že kvůli ní není možné zapomínat na druhou cestu, která je také nutná, a to je cesta toho, že my ty lidi, kteří nejsou schopni to kapírovat, takže přinutíme, aby jsme je přivedli k tomu dobru, které jinak by oni nezískali. A z tohohle ty myšlenky Augustína vlastně vytváří se celý proces středověkého používání síly pro křesťanství. Protože tohle to použije první Karel Veliký ve svých válkách a posléze potom de facto celý středověk, který má jako to vrcholný dobro, který existuje, spásu člověka. A říká, dobře, no tak jako přece tě, jako zavržení je to nejhorší, co může existovat, no tak i když toho člověka tam trošku nakopeme k těm spáse, no tak to je dobře. A tím pádem, jako když my tady mocensky se pokusíme tady zvládnout tyhle ty z nový území a tam mečem budeme jaksi christianizovat, to tak, jako oni nakonec nám poděkujou v tom nebi. Tahle ta myšlenka skutečně násilné christianizace je něco, co má svoje teologické kořeny, má je v Augustinovi, a vychází z toho, že vlastně člověka přivést k víře je to nejlepší, co můžeme udělat pro něj. Je to stejný, jako když dítěti svážete ruce pro to, aby se nedrbal, protože má exém, když se to rozdrbá. Tak taky to dělá. Dělají rodiče. Jo? Ty důsledky potom vlastně vidíme v novověku jako hrůzné. Nicméně já bych tady jenom nějakou jednoduchou odbočku, protože to je strašně zajímavé na tom, jak je, tak se ta historie opakuje. Ono je zvláštní, že úplně stejnou argumentaci jako Augustin použili Spojené státy před válkou v Iráku. Na půdě OSN velvyslankyně Spojených států při OSN vlastně říkala, vysvětlovala, že je možné použít v Iráku válečnou sílu právě proto, že Spojené státy jsou těmi nositeli demokracie. A oni, i když silou někde implementují demokracii, tak ti lidé, kteří jinak by se jí bránili, tak tím najednou se dostanou k hodnotě, kterou jinak vůbec neznají, aby nepoznali jinak. Ale tím, že silově ji tam implementují Spojené státy, tak přinesou vyšší kvalitu života té společnosti a oni potom ex post poznají, jak to bylo dobře. To je skutečně oficiální argumentace, můžete si dohledat vám odkaz, který spojená velvyslankyně Spojených států přednesla na půdě OSN při obraně iráckého zásahu. No, akorát nevím, jestli věděla, že říká to samé, co svatý Augustin. Takže to jenom vlastně z tohohle vzniká ta křižácké pojetí, které vlastně ještě do této roviny zamutá nebo jako spojí to s tou vlastně celkovou vizí toho, že jediná vláda zodpovědná, ta autorita, která má právo starat se a povinnost starat se o tu dobro společnosti, přichází od Boha. To znamená, že je tam ta vlastně ta pyramida, která vychází od toho, že ten král nebo ten císař je z moci boží a teďka to jde dolů až po toho ledního posledního nějakého mana. To znamená, že tam vlastně je ta linie, která v té chvíli potom také má nejenom tu starost o spásu těch, kteří ještě nejsou pokřtění, ale má dokonce autoritu, která je daná Boha. Kde tohle to začíná dostávat velikánský mezery, úplně obrovský, je situace objevení Ameriky. Že situace objevení Ameriky znamená, že se španělská a portugalská moc dostává do nového světa. Tam samozřejmě žádný z moci král, z moci boží král není. A tím pádem ta konkvista celá vlastně stojí na tom, teologicky říká, no to pozor, to jsou ti, kteří vlastně spadají pod krále, který je z moci boží, který je v tom lénním systému, a to je ten náš španělský král, a tím pádem to jsou naše poddaní, a oni v okamžiku, když se nám příčí, tak se příčí boží autoritě, a ještě k tomu nejsou pokřtění, takže my, když je tady hezky zmáčkneme trošku a zorganizujeme si krvelačně, tak to vlastně je něco, co je teologicky pořád. Jenomže v
té době už se dostávají zpátky do Španělska informace toho, co tam teda za hrůzné věci skutečně Conquista dělá. A především španělský teologický školy začaly přemýšlet, teda jestli opravdu tohle to je teda něco, co je spojené s evangeliem. A v té chvíli nutno říci, nemám tady Láďu Slámečku, je tady? Není, tak má smůlu, protože v té chvíli ten, kdo hraje obrovskou roli, tak jsou dominikáni. A je to především dominikánská škola v Salamance, která začíná nově naprosto promýšlet variantu právě těch tohohle myšlení. A je to především ten vynik, ta hlavní postava salamanský v teologii dominikánský, Francesco de Vitoria, který přichází s tím a říká, no pozor, to je nějaký divný tohleto. Jako, jestliže autorita opravdu přichází od Boha takhle dolů, tak to znamená, že v podstatě my legitimizujeme použití naprosto vojenské síly proti komukoliv. A tam začíná myšlenka vlastně přirozeného zákona, která říká, že Bůh dává autoritu, ale dává ji přirozeně každému člověku, který vytváří národ. A z toho potom ze spoda, z národa, který přichází ze spoda, se vytváří legitimita vládce. To znamená, vlastně celá myšlenka lidských práv vzniká právě díky jaksi realitě, která je zažívaná v Severní Americe, v Jižní Americe, nebo Střední a Jižní Americe, a která se týká genocidy, kterou vlastně křesťané páchnou v Novém světě. A to je velký téma tohleto, nicméně celá tahleta vlastně struktura říká dobře, i když budeme tu autoritu svezme jak chceme, ať už ze spoda nebo z vrchu, to je jedno, tak ale v podstatě musíme nějak jasně definovat, za jakých podmínek je reálné, aby ten válečný konflikt, to použití síly, směřovalo k tomu základnímu, čemu má směřovat, k zachování nebo znovu nastolení míru. Najednou se tady znova, jako to už má Augustin říká dobře, jako i to použití ty síly dobře za nějakých podmínek, i s tohletou falešnou s nějakou konkluzí, kterou udělal, ale vždycky to musí něco, co vede k míru. A vlastně celá ta křesťanská tradice ale říká jednu, začne formovat takový velmi zásadní pravidla, vlastně podmínek, za kterých je eventuálně možné použít vojenskou sílu. A oni jsou do dneška platný, najdete je v chartě OSN. Charta OSN vlastně jako dokument, který vzniká ve 45. Těsně po 45. vzniká charta OSN. Ona by později už nikdy nevznikla, protože velmoci by se potom už nedohodli, ale v té hrůze války, v tom červnu roku 45 jsou ještě ochotní to podepsat. Tak řekne, dobře, pojďme si dát nějaký pravidla, za kterých teda, když reálně si uvědomíme, že autorita má právo chránit ty lidi a může někdy chránit i vojenskou silou, musí. Pojďme si říct, za jakých pravidel to je možné. A ty pravidla, já je teďka nebudu rozebírat, protože se to je na strašně dlouho, ale řeknu jenom takový základní, která jsou v té chvíli dána. A je zvláštní, že je najdeme jak ve středověký sumě teologický Tomáše Akvinského, tak potom v chartě OSN. To se dá krásně jakhle ukázat vedle sebe a najdete tam obě dvě roviny. Obě dvě paralely vždycky. Tak ta první věc, o které se řekne, musí to být oprávněná autorita, která použije tu zbraň. Nemůže to být kdokoliv, kdo prohlásí, já jsem ten, kdo tady chci zachraňovat a já začnu tady střílet. Je to legitimní autorita. Což teda dneska třeba amerikánský problém, je legitimní autorita. Jsme se u Sýrii. Kdo pak je legitimní autorita v Sýrii? No pak to je. No, tomu se ještě pak dostaneme. Druhá otázka. Musí to být poslední možnost. Znamená, zkrátka, od začátku se jasně ukazuje, že válka je zlo obrovský. A že dobře, za určitých podmínek je to menší zlo, než něco jiného. Ale že musí být vyčerpány všechny ostatní možnosti, které jinak by byly nevojenské a které vedou k nastolení míru jiným způsobem, než zbraně. Tomu se říká ultima ratio, poslední možnost. Teoreticky to zní strašně pěkně. Co to znamená poslední možnost? Prakticky. Ale je to jako jedno, a máme to v chartě OSN, že když se vyčerpají všechny prostředky, tak potom teprve Rada bezpečnosti může za určitých podmínek použít vojenskou sílu.
A třetí věc, která tam je řečena, je, že tam musí být i správná recta intentio, to znamená správný úmysl, že to nemůže se skrývat ta použití síly za to, že jsou jiné úmysly, než se návrh deklarují. Jsou takové tři principy, které pak se ještě doplní dalšími v katechismu katolické církve. Najdete ještě, že musí být naděje na úspěch, že to není možné válčit jen tak. A najdete tam, že škoda způsobená obranou nesmí je větší, než škoda způsobená útokem. To je, řekněme, dneska takový koncept, který je dneska nějakým způsobem akceptovaný. Ale je zvláštní, že jako prochází celou tu vlastně myšlenku použití síly jako obrany proti většímu, vnějšímu zlu, který přichází zvenku a kterou může použít oprávněná autorita pro ochranu sobě svěřených. Tohle to je vlastně koncept. A já jenom na závěr, protože chci, abychom ještě tak diskutovali, nebo nechci to přetížit, tak řeknu, že samozřejmě tohleto začíná mít obrovské problémy, ale doufám, že to je řešitelné, ale problémy v situaci, kdy začne být otázka právě mezinárodních nějakých autorit, jako je Rada bezpečnosti. A v okamžiku, kdy vlastně existují zbraně hromadného ničení. Tohle jsou vlastně dvě věci, které právě zásadně vstoupí do toho, co teda jsme teďka viděli naposledy, a to je syrský konflikt. Syrský konflikt totiž má v sobě obrovské množství složitostí, které najednou jakoby velmi zpochybňují jakékoliv použití síly zvenku, které by tam bylo možné. Tak za prvé, co je to oprávněnou autoritu? Víte, že tam neexistovala rezoluce Rady bezpečnosti. Že tam nebylo možné se dohodnout. Nicméně, my dneska žijeme v situaci, kdy Rada bezpečnosti není nějaký orgán, který by jako moudře rozhodoval o celosvětovém míru. Ale je to parta pěti stálých členů, které mají právo veta a které si tam hájí svoje osobní zájmy. Z tohle důvodu Rada bezpečnosti jako ten jediný orgán, který legitimoval možnost použití síly, byl de facto od roku 51 korejské války až do vlastně války v zálivu první, to znamená do roku 91, byl úplně paralyzován, že vždycky to někdo vetoval, buď jedna nebo druhá strana. Buď z komunistického bloku, nebo z bloku NATO. To znamená, jako najednou tady ukazuje, je tady situace, že jsou tady války, kde nikdo nemá tu legitimitu. Protože tady si ty státy dohodly, že legitimní to bude jedině pouze v případě, když to rozhodne Rada bezpečnosti. A na druhé straně umírají lidé a jsou tady vojenský potenciál tomu zabránit. Ale je obrovská dilema co je legitimní autorita. A my jsme nějak svědky toho, že se prolomila ta legitimní autorita Rady bezpečnosti, že se ukazuje, že zkrátka se vždycky někdo deklaruje jako ta legitimní autorita. To je otázka Sýrie. Tam Spojené státy řeknou, my jsme ta legitimní autorita, která teďka bude bránit, aby nedošlo k rozšíření chemických zbraní. A my v Evropě máme určitou jakoby, trošku jako cizit, no dobře, tak těm Američanům budeme trošku jako fandit. Jako už možná míň, než dejme tomu před 20 lety, ale přece jenom. No ale co když takhle přijde příště Čína a řekne, my jsme ta legitimní autorita a my bráníme to, tu pravdu. To oni řeknou, nebo co když přijde Rusko. Jo, znamená, jako je možné z našeho pohledu říci, že ta legitimní autoritou je ta Amerika, kde jako pak je argumentace, že to není Čína, když opustíme tu platformu Rady bezpečnosti. A je menší zlo riskovat variantu toho, že teda teďka se dejme tomu v Sýrii někde dobře zasáhne, to je ještě otázka, to pak se k tomu vrátíme, jestli se tam dobře by dalo vůbec zasáhnout, ale je možné tam dobře zasáhnout a tím riskovat, že pak někde Čína si bude svoje osobní zájmy pod rouškou toho, že teďka ona brání tu spravedlnost řešit někde jinde, protože zkrátka předtím Američané, co ne Číňani a co potom ne Rusové.
Jo, ztratí se vlastně jediná platforma, na které se doteďka byly schopni státy dohodnout. To je nesmírně složitá otázka. Potom ale další věc je, co se týká zbavení hromadného ničení. To, co tam, co bylo deklarováno ze strany Spojených států, jako ta, nebo i Velké Británie, pak teda jenom Spojených států, jako ta akce, tak je akce, ve které nejde o to nastolit mír, jestli si vzpomínáte. Oni neřekli, my tím nastolíme mír. Ale my tím budeme jenom hrozit těm druhým. My jenom jakoby uděláme jakýsi ty. A teď je základní otázka, můžeme dělat ty, který bude stát lidský životy? Je možný říct, no tak uděláme ty a bude stát tak 4-5 tisíc lidí, víc ne. To jako 10 tisíc, to už ne. 4-5, ty bude stát 4-5 tisíc. Jsme schopni tohoto říct. O tom se rozhoduje. Jo, to není jako bránění, jako, nebo obrana míru. To je nějaký, jako, že teda uděláme jako opravdu ty. Nic jiného to nebude. A to z pohledu teda musím říct si křesťanské etiky, tohle to je naprosto nepřijatelné. Že to je jakoby hraní si na to, že já můžu lidský život jen tak jako, jo, jak je v těch, ne, to nejsou tři veteráni, vždycky se zapomenu, co to je za ten, jak tam říkají, obětujeme pravé křídlo. Silně smutná princezna, ne? Že to je, silně smutná princezna. Obětujeme pravé křídlo, že? Obětujeme levé křídlo potom, že? To je jako, co se těm generálům dobře říká? Jako obětujeme 5000 lidí, aby jsme udělali nějaký, jako... No ale je to možný, je to v lidský zodpovědnosti? Jo. A potom, další otázka ještě je, otázka toho, že vlastně ví se, kdo ty zbraně vůbec použil? Ty síly. Doteďka vlastně to není jistý. Samozřejmě, jestli jste sledovali ty zprávy OSN a těch bezpečnostních inspektorů, kteří tam byli, tak oni teda nakonec došli podle mě k relativně velmi jasnému závěru, že to skutečně byl Asadův režim. Já nevím, jestli jste sledovali, čím oni to zjišťovali, jestli někdo o to... Tak tím, že to je můj obor taky trošku, kromě toho, že jsem ten farář, tak mě to, tak samozřejmě člověk to trošku sleduje. Oni to opravdu vysledovali tím, že našli dvě trajektorie těch střel a jedna poletěla nějakým křovým a oni zjistili, že ta nej přiletěla, jak poletěla tím křovým. Že? A druhý někde měla kus nějaký rejí v písku. A oni tím, jak měli dvě trajektorie, tak logicky, vy jste technici, já ne, tak našli samozřejmě místo, kde se trajektorie protínají a tím pádem odkaď asi bylo vystřelet. Jo? A ta trajektorie se prostě, to bylo úpatí hory někde u Damašku, kde má ta Národní garda svoje kasárna. Takže ta pravděpodobnost, že skutečně to bylo vystřelené z těch kasáren Národní gardy je relativně velmi vysoká. Dobře, ale to už jsme tady taky jednou měli, že někdo řekl, že má téměř jistotu, že ví, kdo je tím útočníkem. A to bylo v Iráku. Já když jsem v té době jsem byl hlavním kaplanem, protože jsem na sobě nes i určitou opravdu tíhu a musím říct docela velkou, že jsem někomu říkal, hele, tak ty se seber a za tři neděle, nebo za tři neděle, za tři dny budeš tamhle někde v Iráku. Zažil jsem takovou jednu situaci velmi intenzivní na sobě, kdy se zranil kaplan v Iráku, v Kuvajtu ještě před útokem do Iráku a já jsem dostal v podstatě rozkaz od ministra obrany v té době Tvrdíka, zavolal a řekl do tří, kaplan se vám zranil, do tří důvodové kaplan dole v Iráku. A v té chvíli bylo na mě, já jsem musel ukázat někoho a říct, ale tak ty se zbal a jedeš s tím, že se vědělo, že válka začne během pár dnů. To si najednou už jako si říkáte, tyjo, co když tam zůstaneš. A tím pádem jsem to sledoval strašně pozorně, tu celou situaci. A v té době jsem nějako právě služebně vojensky byl na různých místech v Evropě a ve Spojených státech. A tak jsem pořád poslouchal, jak ten Colin Powell, co byl v té době
ministra obrany Spojených států, že říká, máme jasné důkazy. A v té době zasedala Rada bezpečnosti a oni tam říkali, pojďte se tady máme fotografie, to jsou přemobilní výrobny chemických zbraní irácké armády, tady vám pustím a pustili jim, to je odposlech našich zpravodajců, který odposlechli komunikaci iráckých důstojníků, tam se mluví o chemických zbraních. Tady vám ukážu, a třetí věc byla nějaká ta somálská stopa, to znamená jak, nějaká stopa toho, kudy se pašovaly nějaké chemikály do Iráku. A je to jasný, já tak přistoupil před Radu bezpečnosti a říkal, já vás žádám, abyste mě, abyste umožnili útok na Irák. Pak to nedopadlo, Rada bezpečnosti neschválila, Američané nám stejně šli. No a uplynul týden, 14 dní, 3 neděle, a nenašla se jedna jediná chemická zbraň. A Colin Powell potom předstoupil před americký senát a říkal, já se omlouvám, moji zpravodajci mi dali špatné informace. A v té chvíli najednou tady umírají stovky tisíc lidí. A on řekl, jenom omlouvám se, špatné informace. To znamená, jako ta zodpovědnost toho, že i když mě to proletí dvě, najdu nějaký křoví, kterým to proletí a nějakou rejhu, jako tak jistota toho, že opravdu to tak bylo. Protože to není jenom, že jako zkrátka udělám nějaký krok, ale já tím pošlu na smrt stovky tisíc lidí, když rozpoutával. To není žádná sranda. Já jsem zažil jednou jedinkrát situaci, jako opravdu jsem byl hodně blízko vlastně umírání ve válce, to bylo, když jsem byl v Kosovu, tak jsem byl pár dní, 2-3 dny u autobusu, školního autobusu, který trefili Američani v Kosovu. Takže ten autobus tam ještě ležel, ohořelej, a teďka tam byly rozházeny ty dětské tašky nějaký, jo, jako školní. A já vám můžu říct, že tam mě teprve opravdu došlo, že se řekne, dobře, tak jako rozhodneme o útoku, ale to, že tam se sem tam náhodou trefí nějaký školní autobus. Jako na to jsou, na to je terminus technicus vojenský, jsou kolaterální škody, se to říká. Jo, collateral damages, to je terminus technicus, který k tomu patří. Tak když vám řekne mluvčí, který vystoupí v maskáčích, že tam byly jakési kolaterální škody, no tak to vypadá jako, že teda jako v pořádku. A když pak ale vidíte, co to znamená, tak najednou se nám taky vyjde, co to je za neskutečnou zodpovědnost použití ty síly. Na druhou stranu skutečně není možné doznač stále jako říkat jenom, že my, hoši, to se nedělá, to není hezky. A z tohle důvodu, jako, a já tím to teďka zakončím, v podstatě bych řekl, že tady stojí před křesťany jako velikánský útok nějaké stále etické, kvalifikované reflexe toho, co, jako jak vůbec dneska použít vojenskou sílu. Protože když řekneme jenom, jako řekl ten Celsus, my se za vás budeme modlit, tak vám ty generálové řeknou, tak byste to prdele teda. Jako nic jiného to neřeknu, protože jako oni potřebují ty lidi. Jako, když jsem byl hlavním kaplanem tady u nás, jako tak u nás stále od okamžiku útoku na dvojčata existuje, a dneska stejně jak teď, v tuto okamžiku, jako před rokem a za 5 týdnů, je jeden člověk v České republice, jeden generál, který má pohotovost a může každý okamžik dát rozkaz na sestřelení civilního letadla. Ten řekne teď a v tuto chvíli, protože tam rozhodou vteřiny, to je člověk, který má právo nařídit sestřelení jakéhokoliv leteckého cíle na Českou republiku. Jako ty lidi nejsou jako naprostý cynici. A v okamžiku, kdy tohleto máte na triku a víte, že vám máte v ruce mobil, který vám může kdykoliv zavolat a vy musíte říct si během 5 vteřin sestřelte a víte, že tam máte 200 lidí na palubě, jako těm lidem se s tím moc dobře nespí. A v té chvíli jako mnohem víc je potřeba, aby i byla jakási etická reflexe toho, co to znamená ta zodpovědnost. Za jakých podmínek ten člověk může přijmout. Nejenom, že to jako řekneme, no tak jste moc složitý a my se budeme.
znamená, jako je potřeba opravdu to obrovská výzva, jestliže křesťanství říká, že je schopno v tomto reálném světě být nadějí pro každou situaci. Že nejsme jenom nějaký ostrůvky pozitivní deviace, které jako můžou fungovat jenom, když je dobře. Ale že můžeme žít jako v každé situaci, že ten Kristus zemřel za všechny a pro každou situaci přináší naději. Tak je teda obrovská intelektuální výzva pro tyhle ty takové hraniční věci, v nich se pokoušet o reflexi, co to znamená v té době zodpovědně. Nikoli zbaběle, ale taky s touhou po dobra se chovat. A proto ten výsek etiky válečného konfliktu je nepatrný, naprosto nepatrný. Ale já bych řekl, že to je jeden z takových těch, bych řekl, úplně výsostných míst, jako je genetika a jako je otázka třeba i morálce, vůbec ekonomie, taky mnoha věce, jako ve kterých se najednou jakoby ukazuje, jestli ten křesťanství má ten intelektuální potenciál přinášet dobro realisticky do těch dramatických situací postižených hříchem. A já věřím tomu, že to je možné. Přiznám, že mě to vtahlo taky jako něco, co mě jako najednou začalo strašně zajímat. Ale jakoby hledat tam odpovědi znamená mít jakési základní docela hluboké znalosti vůbec etiky, ale potom taky mít odvahu dělat, řekněme, velmi osobní a dospělé kroky, co to znamená v tuto konkrétní situaci. Protože tady nejde to, že by člověk měl nalinkovaný, co se smí a nesmí a přečet by si to a řekl, tak tohle je varianta 4b/2, tím pádem se má dělat tohle. Je to to, o čem mluvil František, když v tom rozhovoru pro jezuitský časopisy, který říkal, že vlastně křesťanství znamená tu neuzavřený systém, ve kterém člověk má nějaké východiska, která se týkají racionality a zjevení, ale pak jde taky svojí osobní cestou odvahy a důvěry v Krista. A já bych řekl, že tady se to ukazuje. Akorát, že je problém, že nestačí jenom důvěra v Krista a odvaha. Je potřeba taky racionálně to mít zmáklý, a to znamená mít znalosti a mít hlubokou teologii. Tak to já říkám, nemám ani jedno, ani druhé, protože už teďka dělám úplně něco jiného, ale ještě svého času jsem se trošku tomu věnoval, co vám budu něco řekl. Děkuju. Tak jestli ještě něco chcete vědět, tak se můžete zeptat. No, já bych možná dobře, tak já bych měl takovou otázku tady trošku na stěně problém toho, když vlastně nemáme vůbec dostatečný informace, že se problém tý nejednoznačnosti, jak když to stáhne jak Sýrii, tak ono čím víc člověk se v tom tak jako snaží prostě zorientovat v tom konfliktu, tak vidí, že tam nejde vůbec jednoznačně rozhodnout na čí stranu se vlastně postavit. A v téhle situaci, jak na to, jak se s tím má člověk vůbec srovnat, když vlastně vůbec nevíme ani vůbec na kterou, na čí stranu se postavit, když to člověk vlastně takhle na to nám takhle, samozřejmě to je třeba jeden z důvodů, proč já jsem v tomto směru velmi ocenil, že katolická církev má svoji, vlastně řekněme, i politickou strukturu. Protože skutečně jenom díky tomu, že tady existuje jakási třeba politická úroveň života církve, tak ten Vatikán se dostává k informacím, které pro nějaký aspoň nastínění rozhodnutí jsou možný, protože není možný se orientovat z médií. Ty vám lžou. Hašek lže, média lžou. Že, jo, to znamená, jako tak to je a nejenom v České republice. Ale vlastně mít nějaký základní aspoň informace je něco důležitého a opravdu dneska, jako z pohledu třeba církve, proto taky se říká, že církev nikdy nemůže říct, že nějaká válka je spravedlivá dneska. Jenom může říci, že jsou určité kritéria, která musí být splněná, aby válka teoreticky mohla být spravedlivá. A církev může říci, že ví, že některé z nich nebylo jednoznačně splněno. A tím pádem nemůže ta válka být spravedlivá.
Ale není možné říct si aktivně, válka je spravedlivá. Jo. A co se týká situace v Sýrii, tak já si myslím, že těch lidí, kteří mají dostatek informací, je opravdu naprosté minimum. Nicméně, právě tady konkrétně, protože ten vojenský útok nebyl něčím, co směřovalo k nastolení míru, ale jenom jako trest nebo jako hrozba. Tak to je třeba jedno z kritérií, které jednoznačně, a proto tady ten František mohl říci, jako to není cesta, která by mohla, která je správná. Tam jako je vlastně negativní selekce, nikoliv pozitivní selekce, ale negativní selekce. Jo? Ale vyznat se v tom, a vyznat se dneska v Sýrii, co je lepší, co je menší zlo, no to já si tam neumím vůbec, já to nevím. Jo? Jako opravdu nevím, a mi se zdá, že ty, co si začnou hrát, to, že to vědí, tak říkám, buď jsou ideologové, jenom málo informací. Já to nevím. Já jenom můžu třeba říct si konkrétně u tohle zásahu, že tam byly jasné indicie něčeho, proč minimálně spolu křesťanské etiky, toto není menší zlo. Ale jako... Já jsem se potkal s lidma, právě zvlášť i ze Sýrie, konkrétně s Syřanama, který jako byli na straně Asadově, který jednoznačně to interpretovali, pak jsem mluvil se Syřanama z druhé strany. Já teda nevím. Jo, a neumím to říct, na to špak jako ještě k tomu, na to, to nějakou morálně jako tím zavazovat. Neumím. No. Ale to ještě neznamená, že jestliže nebude Kaplan, který bude poradcem, já nevím, Obamy, nebo tam, tak jako ten se dostane k nějakým informacím a může k tomu říct něco mnohem víc. A taky jenom řekne, hele, stejně jako základní věc je, že ten, kdo nese celou tíž odpovědnosti, nejsou etičtí poradci. To je jedna z takových absurdy, která se stala, do kterých se nechala namočit taky církev, že ona je ta, která jako vlastně má říkat, co je dobře správně. V té chvíli tu zodpovědnost nese ten člověk, tu, takhle, který nese tu tíži celého rozhodnutí. A to jsou legitimní autority. To v tomto směru není církev. Ta je poradce. Ale ten, kdo nese legitimní autoritu, je zároveň zodpovědný a nese tu hrůznou tíži toho rozhodnutí. To je potřeba mu připomínat, to je potřeba ho k tomu intelektuálně mu pomoci a vyzbrojit a pak se za něj modlit. Ale on nese tu tíži. To je docela důležité. To je nějaká další. No, já jsem se chtěl zeptat, jestli mi jakoby etického hlediska máme vůbec právo teda jakoby se jim tam do toho plíst, když já si přiznám, že to úplně nevím, ale jakoby ten syrský problém pro nás třeba až tak jakoby nebyl úplně žhavý, že nám to vlastně jakoby nevadilo, co oni tam jako spolu vzájemně mají. Tohle to je velká otázka, která totiž je už rozvinutí, nebo která přesahuje koncepci Charty OSN. Že Charta OSN, když si přečtete, tak vám říká, že věci, které jsou interní v jednotlivém státě, nejsou tématem Charty OSN. To znamená, jestliže vláda, která je tam nějakým způsobem legitimní, tam zkrátka střílí část populace, tak to sice není hezký, ale není to tématem pro vojenský zásah v rámci Charty OSN. Tohle to se zásadně změnilo balkánským konfliktem. Protože najednou tady vzniklo obrovský trauma, že tady je v lůně, dokud to bylo v Africe, tak to od nás bylo daleko. A ještě to bylo na Balkáně, tady najednou v lůně Evropy byl prostor, ve kterém jsme měli jasný zprávy o tom, že tam jsou, že tam je téměř genocida, dejme tomu na Bosňákách, nebo to je jedno, v té části, vždycky v jedné části to byly Srbové, v jedné to byly Chorvati, jedno to byly Bosňáci. Okolo, že je obrovský vojenský potenciál, který to může zabránit. A že my jsme přesně jako v té situaci toho kluka, který je s tou holkou na rande. Oni ji znásilňují a on říká, že to není hezký, to nedělejte. Jo, že to, tak se chvala Evropa. Jednu rezoluci za druhou, že to není hezký, a tam se vraždili tisíce lidí denně. Jo. Najednou z tohohle vznikla ta pojetí, že v situaci, kdy dochází ke genocidě na území legitimního státu, tak a je na to použitý třetí článek Charty OSN, tak v té chvíli v zájmu lidskosti a zachování lidskosti
má celá společnost, jakoby lidstvo, povinnost zasáhnout na obranu lidství. Jo? A tohle to je vlastně něco, co je používané jak i v Sýrii, se říká pozor. Tady použití chemických zbraní je něco, co je naprosto za limitem. A protože tady je riziko toho, že toto bude způsob, který, jestliže se pod něm nezasáhne, bude použít na dalších místech ve světě, tak z tohoto důvodu je potřeba zasáhnout. To byl argument, který není blbý. Ale jsou tam podle mě jiný, pro který to je těžko říct. Ale to je stejný jako proč v Afghánistánu zasahovat. Skutečně, jestli terorismus je celosvětovou hrozbou a ohrožuje vůbec pojetí společnosti tak, jak my známe, tak jako těžko je možné říct si, hoši, tak to je tam v Afghánistánu, no tak uděláme si ty linie, kam doletí ty střely středního a dlouhého doletu, zjistíme, že kam doletí, tak si to řešte sami, protože my nebudeme ohrožený. No, tohleto, třeba to bylo strašně znát ve válce v Iráku, jak se měnil politický názor v zemích, které byly v linii doletu a mimo dolet. Jo, ten jako neskutečný cynismus Evropy v tom smyslu. To je ten egoismus, který my tady máme. To znamená, jako na tom to není pravda. Jako my máme být ochotní určité oběti pro dobro toho lidstva jako takové. To si myslím, že je potřeba. Ale pak je otázka, kdo je ta autorita a jestli to nejsou taky jenom zástupné cíle. To už zase další otázky. Tak, děkuju. Jako když mluvím teďka, jako jo. Jo, to je opravdu dobrý. Ne, tak já teďka samozřejmě jedno z témat, který mě zajímá, jsou restituce, takže o restitucích jsem pak ten druhý téma, o kterých mluvím. Ale pořád na to se mě neptejte. A potom já mám docela rád i nějaký duchovní témata. Takže jako já docela rád povídám i o duchovních tématech. Duchovní témata, třeba jedna z nich je církev, identita církve, třeba to je jedno z témat, který mám hodně rád a který je hodně problematický. Pak si myslím, že jedno z takových témat, který mám rád, je otázka nějaký vůbec dospělého křesťanství, mužská, ženská spiritualita a takovéhle věci, které jsem taky, to jsou asi témata, které někde. No. Pan kolega? No, tak to je zase jedno další obrovský téma, jo. Teďka to, co jsme řešili teďka, co jsem se tady pokoušel to něco nasnít, tak je vlastně etika válčeho konfliktu, která se týká vlastně mnohem více politiky. To je to vazba na, nikoliv na generály jako takový, nebo na vojáky, ale na politiky. Protože ten, kdo posílá do války, nejsou vojáci, to jsou politici. Když nežijeme v době chunty nějaký, jo. Ale, a to je velikánský téma, o který jsme tady se jenom dotkli. A pak je druhý téma. To je etika vlastně vojenského kaplana. A teďka to, o čem mluvíte, je úplně jiný téma. Vlastně vůbec toho, jakým způsobem být mezi vojáky, kteří jsou poslaní do boje. A tam platí, jenom řeknu, jedna zásadní zásada, kterou já vždycky opakuju v okamžiku, kdy se o tomhle tom mluví, je, že jestli křesťan může být vojákem, tvrdím, v demokratické zemi, ale musí si srovnat v hlavě jednu zásadní věc, a to tu, že tím, že vstoupí do armády, tak deleguje významnou část své svobody v rozhodování do toho, jak se říká, chain of command. To znamená do ty roviny těch jednotlivých velitelů. Zkrátka ten voják, který je dole, nebo který je na úrovni roty, čeři, to je jedno. Zkrátka nemá moc šancí se rozhodovat. A takový ty představy o tom, že mám schopnost zranit nebo nezranit, ten naivní. To neexistuje. Příklad, který jeden takový drastický, který je z irácký války. Tam se stalo to, že jeden z takových způsobů, jak ty irácký skupiny nějaký
sebevražedných těch útočníků ničili ty skupiny vojenské, byla takový, že v podstatě si lehli mezi mrtví lidi při výbuchu, že udělali někdy výbuch. Zahynulo tam několik místních lidí, že jo. A mezi ně si lehnul jeden živej, obalenej trhavina. To byl jeden ze způsobů, který se jednu dobu rozmohl v Iráku. A v okamžiku tam nastoupily ty jednotky, které to začaly prohledávat, tak se zkrátka odpálil. A tam zahynulo strašně spousty lidí, těch Američanů a vojáků. Takhle vypadají situace. V té chvíli potom ty vojáci jsou nacvičený, že jakmile něco hne, tak pálej hlava, ne hlava. Jako přemýšlení zranit, zkrátka. A tohle to bych řekl, že jako symptomatický, jak dneska vypadá, tomu se říká ten city warfare, to znamená ta situace, ty války ve městě, která dneska je základem vůbec toho, jak se bojuje. Dneska představa toho, že je někde nějaký válečný pole, jedou tam tanky, dneska to je vlastně opravdu všechno, co to děje ve městech. Taky si všimněte, že Američani změnili třeba například kamufláž, jestli to trošku sledujete, ta kamufláž dneska je kamufláž městská. Jo, ta je trtí většině proto, aby to byla věc, která se hodí do těch šedivých sutin, ne někam do zelené přírody. Že? A to jsou všechno důsledky toho, co se děje. A v této chvíli to znamená, že ty lidi opravdu jsou v pozici, ve které jako takové rozvádění neexistuje. A ten voják si musí mít v hlavě, že on delegoval svou zodpovědnost na vrch a že to je v pořádku, to může udělat. A to musí mít v hlavě. A zkrátka s tímhletím on jde, jinak to je hraní si na vojáky. A ten člověk je sám potom nesmírně ohrožený, že neochrání sám sebe a tím pádem neochrání ty druhé. Takže třeba jedna z věcí, kterou dělají kaplani do dneška u nás, nebo trvale při výcviku, všichni vojáci, kteří dneska přijdou do české armády, tak projdou takovým etickým seminářem, který dělají vojenský kaplani. A jedna z věcí, která tam je, že se tam právě pouští nějaký filmy, ve kterých nějaký voják natírá někde něco z bosenského konfliktu, to je jenom nějakou tu údržbu práce a vidí, jak tam, protože někde nahoře na věži, tak vidí, jak dole ve městě tam dojedou nějaký lidi, postřílejí si nějaký, jako seberou, unesou a mu to nahlásí veliteli, tam řekne, hele, starej se, co máš natírat a jde se dál. Takže a on znova tam mu tady natírat a vidí to samý za chviličku, takže jde za tím velitelem, znovu se mu říká, jako tady se dělou takové věci, on mu řekne samozřejmě vojenským žargonem, že to není moc o slušných slovech, jako hele, máš natírat, všechno ostatní tě nemusí zajímat. A on už to vidí po třetí, tak se sebere sapy a běží tam těm vojákům tomu nějakou pomoc. Akorát, že to je léčka. A vlastně zahyne tam celá jednotka, která pojede vysvobozovat. Na tom se vlastně diskutuje na to, nakolik člověk má povinnost de facto delegovat tu zodpovědnost jako na vrch. A vlastně rezignovat na svůj jakoby způsob rozhodování. A bohužel dnes ta válka je o tom, že tohle to je nutné. A jestliže, a to základní křesťanské rozhodování je, jestli tohle to já ve svým svědomí si zodpovím, tak pak mohu být i vojákem. Jestliže ne, tak člověk musí okamžitě vypadnout. A to se musí dělat na začátku. Pak už to jede jedno za druhým. Je to drsný, ale jako jestliže si nehrajete na vojáky a opravdu jste v situaci, kde jde o život, tak to zkrátka jinak nejde. A je potřeba to eticky si zdůvodnit, jak je to možný, proč. Je to tak. Ale není to žádná sranda. Dobrá. Jaký má? To já nevím. To chemické zbraně jsou jedny z
zbraní hromadného ničení, to znamená, že to jsou zbraně, které různým způsobem paralyzují a zabíjí lidi za hrůzný bolestí. Tak tam byly použity, pokud vím, tak tam byl použit sarin, pokud si vzpomínám. Znamená, to jsou klasické hrůzné zbraně, které chemicky, jsou chemickými jedy. A ničej člověka. A je to hrozný. K té otázce těch Syřanů, když jste se bavil s místníma, tak ti, co jsou vlastně na straně Asada, tak co říkají, jaký mají argumenty, nebo vlastně, jestli byste mohl popsat? Ten argument je velmi jednoduchý. Na straně Asada říkají, že tam je takovej binec, že jediná šance je tvrdá ruka, kde nějaký, kde nejde o to lidský práva, jde o to, aby tam nějaký pořád. Což teda ono do jistý míry je dneska při pohledu na nejenom Sýrii, ale třeba Egypt, jako nezní úplně nelogicky. To je princip Benchova. A druhá věc je, že on tam významným způsobem třeba měl na své straně, Mormonán má na své straně Asad křesťanský komunity. To je jako jednoznačné. Ale já se nechci pouštět do politických diskuzí, že to já, to není můj, na to nemám gebír teda. Jestli, jak jste mluvil na začátku o tom, že křesťané se stavěli vlastně ještě za ty doby pro následování před Konstantinovským obratem, měli vyloženě takový pacifistický postoj, tak přece jsou učedníci jako Šebestián nebo Mořic, kteří byli vojáky. No ale právě proto, že tam se přihlásili ke křesťanství, tak je to stalo život. A počkejte, my jste Mořic, svatý Mauricius. Jo. Tak to je takzvaná Thébská legie, to je legenda o takzvané Thébské legii. Když se podíváte do historie, tak zjistíte, že současní křesťanští historici říkají, že Thébská legie je legenda, která neexistuje. Šebestián teďka se, já se teda tam nevím přesně, ale... To měl být pretoriánský Diokleciánů. Ano, ale to byly totiž, to jsou ty věci, to je ta řada těch učedníků, který se přihlásili k křesťanství a právě protože odmítli přísahat na Augusta jako na božského, tak byli popraveni. Ale nedělalo jim problém být vojáky? Ne, oni je konvertovali jako vojáci. Ale nepřestali být vojáci, takže to křesťanství jim nebránilo v tom, aby vykonávali to vojenské řemeslo. O tohle mě jde. Ano, jako takhle. Ono samozřejmě docházelo k určitému vývoji do toho roku 313. Ten poslední, kdo vlastně třeba už začíná mít v tomhletom směru jiný pohled, je Tertulián. To je vlastně konec 3. století. Tertulián v těch svých spisech, ono to je krásně, když se podíváte na Tertuliánovy spisy, co se týká tohodle, tak on vlastně postupně právě změkčuje. Ty první jeho spisy, já teďka nevím, který to je, což je korona, tak tam on má ještě jakože v žádném případě, a potom těch pozdějších, tak tam už v nich vlastně říká, že do určité míry je možné jakoby zůstat vojákem, když nebude ten voják dělat některé věci. Jako, ono dochází, rozumíte, to je klasika, ten život nějak jde, ty křesťani najednou se začnou houfně třeba jakoby objevovat v té armádě, ty lidi to začnou víc promýšlet, jo, a najednou ten život tlačí takovou, řekl, tu jednoznačnou teologii taky k nějakému většímu životu, no tak teď to známe od nás teďka taky. Takže z toho ale plyne, že před konstantinovským obratem není pravda, že křesťané napříč byli pacifisti, kteří by se zbraně nedotkli. Takhle, byli tam vojáci, kteří v té době existovali vlastně, řekněme, ve vojenských jednotkách, které působily mnohem více policejně. Protože v té době Řím neměl rozdělení na policii a na vojáky, jakoby na vnějšího nepřítele, vnitřního. Všechno to byla vlastně armáda. Jo? A to, co vlastně ten Tertulián říká, on říká, dobře, jestliže budete sloužit takhle vnitřně, tak to dejme tomu ještě je přijatelné.
Ale taky samozřejmě my musíme mluvit o nějakých trendech té doby. Vemte si, že určitě to nebylo tak, že by jako se řeklo, že neexistoval žádný, který měl svého zpovědníka, který mu řekl, tak tam zůstal. Jo, jako dneska, jako, ale obecně ten trend byl tohle typu. A jestliže tam byly ty mučeníci, jak byly především mučeníci, který byli jdeme tomu, který v okamžiku, když se zjistilo, že je křesťanem, tak potom byli popraveni. Jo, aspoň takhle to teda mám, takhle to jsem počet. Tak jo, tak vám děkuju, mějte se pěkně. Awesome.